Dobrý den, jako každé pondělí i dnes pokračujeme v té naší velmi příjemné tradici, že v pondělí chodím vždycky na pivo. Chodím na pivo s člověkem, který o něčem něco ví. No a mým dnešním partnerem je David Dinda. Davide, ahoj. Ahoj. Kromě všech tvých funkcí, které máš a které bych já co nejradši ignoroval, tak vím o tom, že ty víš nejvíc o chomutovském létě. To letošní léto samozřejmě je specifické, je poznamenané tím, co se nám všem nejenom tady v Chomutově stalo, ale myslím si, že bude trochu jiné, než byla ta léta předchozí. Máme začátek prázdnin, už jsi někde byl? Vlastně už trávíš nějaké jako léto? Nikde jsem moc nebyl teda, byl jsem asi 3 dny v Peci pod Sněžkou, takže, což je na mě docela výkon, dlouho jsem nikde nebyl, takže vlastně jsem byl, odstartoval jsem. Takže už tohle je ve tvém životě trochu změna, že jsi odejel někam do Pece pod Sněžkou? Jo, se přiznám, že v Čechách vlastně jsme moc ani nejezdili, což vlastně teď možná nám otevře nějaké nové možnosti, takže možná pojedeme víc, ale ani jsem neměl moc času a hlavně máme 2 malé děti, tak to jsme měli obtížnější v předchozích letech. Musel jsi nějak korigovat své třeba plány, které jsi měl, dejme tomu v lednu, než vypukla ta koronavirová pandemie? Plánovali jste něco, co jste museli zkorigovat? Myslíš jako v osobním životě? No jasně, no. Ani ne, já se přiznám, že ani ne, že s těma malýma dětma je to tak ze dne na den vlastně, znáš, sám možná ještě pamatuješ, když jsi měl maličký děti, pamatuju, že vlastně pamatuju. Tam na nějaký velký plány moc jako času není a když jezdíme na dovolenou, tak jezdíme spíš na zimní nějaký dovolený do tepla a přes leto jsme. Taky to máš někdy tak, že se těšíš do práce? Já se těším do práce. Ne, ale myslím jako směrem k tomu, že už doma je to jako takový docela, že nezvládáme. Určitě. No. Pro mě jako nejsou nějaký dlouhý dovolený, no. Asi jako téma. No. Tak jaké bude léto obecně? Jako jaké bude léto v Chomutově? No tak já pevně doufám, že hlavně bude sluníčko, protože v Chomutově ten cestovní ruch, který doufáme, že bude vlastně veliký, na tom domácím poli, tak stojí na Kamenčáku, na jezeře, že jo, tak tam si přejeme, aby bylo hlavně teplo. No. A co se týká těch zbylých věcí, tak samozřejmě bude o něco chučí, než bývalo dříve. Připravili jste nějaké jako speciální, řeknu, podpůrné akce, protože samozřejmě já si myslím, že bylo víceméně květen, možná už v dubnu jasné, že ta turistika, ta doba dovolených se bude odehrávat v České republice. Připravili jste něco, abyste dali lidem vlastně šanci být tady v Chomutově, aby zjistili, že v Chomutově je opravdu moc hezky? No, vlastně asi víš sám, že na tom městě se jako plánuje strašně jako vlastně dlouhým časovým horizontu, takže i se to může zdát, že na to jako relativně bylo třeba dost času, na nějaké drobné věci určitě, na nějaké větší věci ne. Ale měli jsme štěstí možná nebo tak nějakou intuici a možná bych jmenoval dvě věci, které si myslím, že zapadnou do sebe, a to je oprava vodního vleku po dlouhé době, kdy ten vlek vlastně je kompletně novej, takže takový ty sportovci, kteří mají rádi tuhle adrenalinovou zábavu, a i rekreanti, kteří sem přijedou se jenom projet, což dříve asi byla jako devíza toho rybníka vedle Kamenčáku, tak je to kompletně nový, teď běží zkušební provoz a to se rozjede. Poslouchej, ten wakeboarding je vynikající, strašně rád se na to koukám, ale hodně škodolibě teda. Já jsem si na to ještě nenašel odvahu stoupnout a to si myslím, že jako co se týče sportu, tak jsem jako žhavej do všeho. A do tohohle toho jsem si ještě netrouf. Ty jsi tam byl už? No, vždycky jsem se chodil se podívat. Už jako dítě dívat a jako dospělý dívat, takže nikdy jsem na tom nestal. Má se toho bojím docela, takže mám z toho respekt. Ale jako je to super věc a vlastně ta komunita těch lidí, kteří na tom jezdí, nás jako několik let intenzivně tlačila k tomu, abychom to dali dokupy a jenom to nelepili nějakýma drobnýma opravama, což se dělo do téhle doby, takže je to kompletně nový. Tak to je fajn. Ono, já vlastně si ten život v létě v Chomutově řadím do takových těch 3 kategorií. První je Kamenčák, což už jsme nakousli, ten druhý to je lesopark a třetí to jsou veškeré sportovní aktivity. Když jsme nakousli Kamenčák, tak já začnu, nebo vrátím se ještě, ne na bandu, ale vrátím se na Kamenčák. Bude letos něco speciálního? Já vím, že v poslední době se tam samozřejmě nový molo, že jo, a tak. Mě třeba osobně zajímá ta diskuze okolo ubývajícího Kamence. No, vlastně ta diskuze je dlouhá, teď je vlastně možná ještě větší diskuze o tom, že ubývá vody za poslední. To je možná větší problém, asi ne. No, vzhledem k tomu, že to má být turistický cíl, tak jestli by to pokračovalo tímhle způsobem, tak samozřejmě bude mít komu to vážný problém. Ta voda vlastně vysychá, těch letních a slunečních dní je hodně, takže my tam máme za rok třeba úbytek 50 cm vody.
což výrazně poznají, nebo vždycky nás na to upozorňují kanoisti, kteří, když nastupují do lodi, vlastně, tak velmi jako dobře vědí, jak moc ten schod je, je pro ně veliký, jak když už to děti třeba nejsou schopni ani zvládnout. Takže o tom se vedou velký diskuze a vede se o tom vlastně, je to téma číslo jedna, aby ta voda neubyla. Co se týká složení té vody, tak, tak nejenom kamenec, ale i chemie té vody, vlastně, která se tvoří z mnoha způsoby a primárně tím, že ji přináší spodní voda a přináší ji z hor a přináší díky tomu podloží, který vlastně kolem Krušných hor je a má určitý chemický složení, tak tím, že ta spodní voda není, tak jednak vlastně nepřibývá nebo ubývá v tom jezeře a taky se částečně mění chemismus té vody. Ale můžu všechny uklidnit, zatím to není tak, že by tam plavaly ryby a stal se z toho skutečně jako rybník. Pořád, to, pořád to má tu kvalitu, která je vyhledávaná. Takže jedno jezero, teda Kamencové jezero v Kanadě vyschlo, tak to druhé stále zůstává, drží. Máme problém s vodou, ale ne s kamencem. S vodou máme problém, pozná se to, když se tam půjdeš podívat, tak uvidíš, že ty břehy prostě se rozšířily, voda trochu ustoupila. Je jí tam zkrátka méně, ten odpad je skutečně veliký. Jak reagují turisti na Kamencové jezero? A teď nemyslím takové ty, řeknu z Německa, ty víkendáky, který sem přijedou na pivo. Ale třeba lidi z České republiky, jak je třeba naplněný kemp? Máš teď jako signály? Já mám aktuální informace, jednak si nechávám posílat vlastně během léta pravidelně, velmi často po týdenních nějakých reportech, to, jak je to vytížený. Což teď teda lidem, kteří mi to posílají, odpadne minimální uchatek, protože tam stačilo na začátku sezony zahlásit, že to vyprodaný do konce léta. A potom ty stany, je samozřejmě vždycky otázka počasí, že když je dobrý počasí, tak dost často i na Facebooku nebo na nějakých kanálech vlastně jezero vyhlašuje, už nejezděte, nemáme kam vás vlastně ubytovat, nebo místo pro stan pro vás nemáme. Že jezero je plný, co se týká jako návštěvnosti. Ideál provozovatele, otevřít kasy, za týden to zavřít a pak už jenom provozovat. Ano. Ne, to je pecka. Co dál s jezerem? Existuje třeba nějaká vize, kde byste chtěli mít jezero za 10 let? No, tak před pár lety, nebo možná to bude už 2 roky nazpátek, proběhla architektonická soutěž na rozvoj Kamencového jezera. Byla to vůbec první nějaká soutěž, na který se vlastně podíleli architekti formou soutěže, že vlastně musel vyhrát vítězný návrh z hlediska opravdu té kvality, posuzovala to odborná porota. Z toho, co si vzešlo, takže plán je utratit v tom areálu asi 100 milionů korun v následujících několika letech. Budou se měnit vstupy a mimo jiné taky vjezdy do kempu, protože řekněme si upřímně, že na to, že ten kemp je takhle moc vytěžovaný, tak když si jak vybavíš, kudy se tam jezdí, tak se tam vlastně jezdí z ulice Tomáše ze Štítného mezi, není to úplně luxus, mezi paneláčkama. Není to úplně odpovídající, takže ta představa je taková, že do kempu se bude výjíždět vlastně přes veliký parkoviště u Aquasvěta, u bazénu a vlastně tam se rozrazí v uvozovkách nová cesta, nová recepce a nový vstupy dovnitř. Bude se řešit taky vnitře, jak jsou tam všechny staré vlastně komunikace, asfaltový, betonový, se všechno bude řešit. Takže ta vize tady určitě je. Já vím, ale dokážu si představit teď, že spoustu Chomutovanů si řekne, no jo, oni nám zase zdražejí vstupný. Jo. Já když jsem se přiženil do Chomutova, tak byl lesopark zadarmo, Kamenčák byl zadarmo. Teď se samozřejmě platí. Pozor, já razím teorii, že co je zadarmo, toho si lidi neváží. Je asi fajn, že ta celoroční permice na Kamenčák, tuším, že stojí 700 korun pro dospělýho, což si myslím, že je jako naprosto v klidu, v pohodě. A někdo, kdo chce trávit léto na Kamenčáku, tak prostě pro něj to asi je odpovídající záležitost. I tahle ta cenová politika se bude nějak měnit? No, já s tebou souhlasím, není to úplně jako populární, ale mám stejný názor jako ty, že co je zadarmo nebo hodně levný, tak toho mají tendenci lidi si nevážit, takže tím neříkám, že má být všechno super drahý, vím, že jsou na to lidi hodně citliví a vlastně by chtěli všechno za menší peníze, ale kde to jde, tam se snažíme tu politiku tak nastavit, je to případ třeba zooparku, kde vlastně před pár měsíci nebo před startem téhle sezony proběhla změna vstupního, kde jsme sice jednorázový vstupní zdražili ze 100 korun na 120 korun pro dospělého, ale naopak výrazně asi ze 700 korun snížili permanentky na 450 korun. Takže to vychází asi, že po 3 vstupech do zooparku bys jako místňák vlastně už měl chodit pak zadarmo, což si myslím, že jako je odpovídající pozor, cena. Tohle je strašně fajn pro rodiny s malýma dětma, protože já třeba jsem tam odvozil v kočárku obě svoje děti. My taky. A chodil jsem tam pravidelně. A samozřejmě zpočátku opět zadarmo a pak se platilo tuším 200 nebo 300 na sezonu. Ale za tu pohodu prostě, kterou tam máš, že ti tam neběhají psi, což je pro mě obrovský jako, víš, jako benefit. A taková ta pohoda a klid a bezpečí. Já jsem zjistil,
že on ten lesopark je opravdu asi rozlohou největší v České republice. Teď nevím, jak je tam, co se týče počtu zvířat nebo něco takového. Ta rozloha je už konečná, nebo ještě chcete, nebo máte ambici udělat z toho ještě větší lesopark? Ty diskuze se nevedou tyhle, ty se nevedou, takže ta rozloha je skutečně veliká. Ta diskuze, která se spíš vede, je, co vlastně v tom obrovském areálu, který dneska ty lidi, možná i my všichni vlastně vnímáme jako zoopark, to místo, kde jsou ty zvířata, že jo? Ale ta jeho druhá část, skanzen, kde se mělo cosi stavět, Hníkovský zámek, replika a podobně, tak to je prostor, který je strašně rozlehlej, který si vlastně říká... A ten z toho dělá tu největší zoologickou ano, zahradu? Ano, protože ta výměra vlastně se počítá jako na celek, že kdyby to stáhlo pouze do prostoru, kde jsou jasně skutečně zvířata a expozice, tak asi by to tak velký číslo nebylo. Nemile mě překvapila jedna věc. Koukal jsem na kalendář akcí lesoparku a viděl jsem tam pouze dva dny, že jezdí to safari. Pohádkový safari. Ale pak nic? No, zoopark samozřejmě jako to měl těžký, stejně jako všechny ty organizace, nebo jako město, nebo každý, kdo něco pořádá, tak tím, že ty akce byly potřeba naplánovat dopředu, tak s tím, co přišlo, tak samozřejmě řadu těch věcí. Nikdo nevěděl, co bude, takže dneska tam z toho je, taky jsem se na to ještě připravoval vlastně, takže ano, jsou tam dva dny pohádkovýho safari a jinak běží ten standardní zoo program, jasně, vlastně vláček, jasně, safari, noční safari, to všechno jako běží dál, ale z těchto věcí velkých se muselo ustoupit. No vlastně pozor, ono vlastně možná to, že je tam normální běžný provoz, je v tuhle chvíli jako velká výhra, ne? Proč myslíš? No ne, protože jako taky se mohlo stát, že ta sezóna vůbec neproběhne. Jo, to určitě. No. Jo, to samozřejmě, jako určitě jako zvířata by si to asi užili, že jeden rok jako klidu, kdy na ně nikdo nekouká, tak by asi byli spokojení, ale samozřejmě ty návštěvníci by to pocítili. A zoopark, ať chceme nebo nechceme, je místo nejnavštěvovanější místo v Chomutově, tam se za sezonu protočí 250 000 lidí, takže to je hezký číslo. Takže to je jako veliký číslo. No. Mluvíte do chodu zooparku? No, já určitě. Jo. I třeba říkáš, dejme tomu těm lidem ve vedení, jaký tam mají mít zvířata? No to ne. To zase ne, ale když jsem vlastně přišel, tak jsem to chtěl mít na starost, zoopark, moc ostatních lidí se do toho nehrnulo, nevím proč, možná protože ten areál dlouhodobě, nechci říct, že je zanedbaný, ale jak je veliký, tak se prostě na něj nedostávalo prostředků a ten zub času na mnoha místech je tam vidět. A já se přiznám, že mě dlouhodobě vadilo, že se ten zoopark víc soustředil na ty zvířata, což je v pořádku samozřejmě, ale o trochu míň na ty lidi. Si prostě myslím, že když tam chceme skutečně těm lidem něco ukázat, tak i ta péče o ty lidi musí být trochu větší. No a když se dostaneš na takovou tu tenkou hranu, že už je to jako super pro lidi, ale malinko horší už pro ty zvířata, narazíš samozřejmě na odborníky, kteří budou hájit ty zvířata, tak kdo má poslední slovo? A poslední slovo mají samozřejmě odborníci. A mají ho ve všem, co vlastně děláme. Já zase nechci vypadat, že někomu nakazujeme, že tu leni mají plavat ve výměře menší nebo větší, jasně, nebo hlubší, nebo to. Ale Chomutovský zoopark má velkou výhodu v komfortu zvířat, výhodu v tom vidění těch návštěvníků, nevýhodu, že má veliký expozice oproti jiným zoologickým. Proto si občas návštěvníci někdy jako postesknou, že některý zvíře třeba se jako vlastně před nima schovalo, ani ho neviděli, protože je to poměrně rozlehlý, když se tam člověk bude podívat, tak skutečně jsou zákoutí, kde jo. Můžeš přijít a zubr se ti skryje někde, že ho nevidíš. Takže si myslím, že v tomhle zoopark má výhodu. Když se schová zubr teda, jako. Když už se schová zubr. Tak už je co říct. Hele, dostáváme se vlastně tím spojením lesoparku a Chomutovského půlmaratonu se dostáváme ke sportu. Protože já si myslím, že vlastně drtivá většina účastníků toho půlmaratonu zjistí, jak vlastně obrovský je opravdu ten lesopark, protože ono se běží lesoparkem, že jo, a běží se právě až vzadu k tomu skanzenu. No najednou se běží mezi zvířatama, že jo. I letos se poběží půlmaraton, ale rozhodlo se to teprve nedávno, že bude, ne? Jo, naštěstí se poběží, je to vlastně akce, kterou já osobně jsem dlouho držel to rozhodnutí na tom, jestli se poběží nebo ne, čekali jsme, jak se to bude vyvíjet.
Úplně na rovinu se přiznám, že jsme koukali na stránky a na vyjádření organizátorů velkých závodů, jako je Ranček a podobně, protože jsme věděli, že nějaký lobbying směrem k vládě, jestli někdo má, tak mají vlastně organizátoři těchto velkých závodů. No v Bostonu zoufalci zrušili, že jo, maraton? V Bostonu jsou málo odvážní. Málo odvážní a doběhlo je to tam později asi, no. Ale nakonec vlastně i Ranček a ty velký závody vlastně se zrušily. Vlastně pražský půlmaraton nebo pražský maraton, vlastně všechno je zrušený, něco se poběží, ale není toho moc. Ale riskli jsme to, protože ten chomutovský závod má být oproti těmhle závodům komornější, to znamená hranice někde 1000 účastníků. A my jsme věřili, že věci pro 1000 lidí budou v létě možná. Ty jsi mluvil o hranici 1000 účastníků. To vychází ze situace, jaká je, anebo prostě nechcete ten závod nějakým způsobem předimenzovat? Nechceme ho předimenzovat, protože... Těžko se tomu budete bránit, protože relativně příjemné startovné. I já jsem si byl ten maraton, projít. A běžel si regulárně, jako závod si běžel, takže... Se zastávkou na pivě, na Kamenčáku, jako respekt v klidu úplně. Ale já jsem vlastně zjistil, že ten půlmaraton má opravdu nádhernou trať. To je normálně propagační film. Jo. Neplánovali jste třeba, že byste do budoucna termín toho půlmaratonu hodili, dejme tomu, na červen, aby si to lidi proběhli. A pak se mohli do Chomutova vrátit, do těch míst, která jsou opravdu velmi krásná. Bezručák, Lesopark, Kamencový jezero. Vlastně tohle to všechno ten půlmaraton těm lidem ukáže. Je to zajímavá myšlenka. Přiznám, že jsem nad tím takhle neuvažoval, ale určitě to má něco do sebe. Ten termín se stanovoval právě s ohledem na nějakou startovní listinu všech ostatních závodů a akcí, které se tady konají. Protože když jsme vlastně začínali, nebo teď to bude čtvrtý ročník, tak prostě pro nás byla konkurence vlastně všechno. Dočestná v Žadci třeba, jo, že se to nezdá, ale prostě... Jasně. Takže z toho se vyklubal pak takovýhle termín na konci prázdnin, kdy ty lidi se vrací zpátky do Chomutova. A protože jsme si původně mysleli, že to bude spíš závod pro místní, tak jsme vlastně tímhle směrem, který ty říkáš, neuvažovali. Letos 29. srpna, ano. Stejná trasa? Stejná trasa, protože, jak sám říkáš, i my myslíme, že je velmi dobrá. Ne, je skvělá. Je opravdu skvělá, je zážitková, člověk vidí úplně všechno. Jenom to vedro teda, kdyby nebylo, jako no, na konci srpna. Zatím jste neměli úplně štěstí na počasí. No, neměli, no. První závod první ročník byl asi nejhorší, to byla v permanenci vlastně jako záchranná služba, že pět lidí na trati to dodejchalo, jako museli trošku dostat nějaký kyslík a studenou vodu, ale pak se to naštěstí nestalo, doufám, že to nestane ani teď. I jsme na to nějakým způsobem zareagovali, těch ochlazovacích míst po cestě je víc, než bylo, přesto pro běžce, jako jsem třeba já, tak já bych ho potřeboval na každých jako 300 metrech, takže chápu, že... Na druhou stranu není to úplně dobrý, protože běžci jako já, ti, kteří mají nadváhu a různý faldíky, tak když zmoknou, tak nám to dře o sebe a pak máme opruzeniny, víš? Tak vyřídím to řediteli závodu. Ne, ale měl by se jako ředitel závodu ohlížet na běžce a ne na lidi, jako jsem já. Davide, moc ti děkuju za návštěvu. Věřím, že ti pivo chutná. Nevím, jestli jsi se za ní napil. Ani jsme měli já jsem tě skoro vyčerpal. Já jsem tě skoro vyčerpal. Já si tady tak jako postupně upijím pivo. Díky moc za návštěvu. Děkuji za pozvání. Přeju ti hezké léto. Ať se ti daří. I tobě. No a s vámi, vážení diváci, se potkám na pivě zase za týden. Naschledanou. Naschledanou.